tom, co máme na závodní dráze. Možná letí do pládě, kluci mají všechny. Dvěma veteránkami vzadu na koši a na savici. A už to máme do toho. Na závodní dráhu. Máme všechno zapojeno. Kluci už nám vypálili na závodní dráhu. Borci už nám běhli na závodní dráhu, košíček nám letí do kádě, všechno je zapojeno.